Ahojky, tady je vaše Fialka a já vás vítám u nového videa. A dneska to teda taky budou, dejme tomu, tři případy, ale trochu jiný. Dneska se totiž podíváme na tři únosy, přičemž jsou to případy, kdy došlo k únosu dětí, které byly buď ve školním autobuse, a nebo ve škole. Všechny tyto případy jsou vyřešený, nejsou nikterak dlouhý, proto jsem je všechny tři dala do jednoho videa, ale myslím si, že je to zase taková zajímavá odbočka od klasických krimi případů. Každopádně teď už se pohodlně usaďte a jdeme na to. Čočilský únos. Ve čtvrtek 15. července 1976 vezl 55-letý řidič školního autobusu Frank Edward Ed Ray domů 26 žáků základní školy Dairyland. Děti strávili den na výletě na koupališti Churchvilla Fairgrounds. Přibližně v 16 hodin vjela autobusu do cesty dodávka, která zablokovala silnici. Ray samozřejmě autobus zastavil a z dodávky vyskákali tři muži se silonkovými punčochami na obličeji a autobus unesli. Jeden z mužů prostě mířil na Raye pistolí, druhý řídil autobus a třetí jel za nimi v té dodávce. Únosci mířili do Berenda Slough, mělkého ramene řeky Churchvilla, kde autobus ukryli. Tam někde poblíž měli schovanou i další dodávku. Obě dodávky připravili pro přepravu svých obětí. Zadní okna byla natřena černou barvou a interiéry byly izolovány zvukotěsným obložením. Takže v podstatě šlo o to, aby je nikdo zvenku neviděl a kdyby křičeli, tak aby nebyli slyšet. Únosci potom nařídili Rayovi a dětem nastoupit do dodávek. V těch je potom odvezli do lomu California Rock and Gravel, který se nachází v Livermore. V časných ranních hodinách 16. července byly oběti nuceny slézt po žebříku skrz poklop do zasypaného nákladního přívěsu. Únosci z toho udělali v podstatě takový jako podzemní bunkr, který byl vybavený ventilací a záchodem a několika matracemi a taky tam bylo nějaké jídlo a voda. Když děti vylézali z dodávky do bunkru, únosci si zapsali jméno a věk každého dítěte. Když byli všichni uvnitř, únosci vytáhli žebřík a otvor zakryli těžkým kusem plechu a taky to zatížili dvěma průmyslovými bateriemi o hmotnosti 45 kg a potom to tam taky ještě zasypali, asi aby to nebylo úplně vidět. Během několika hodin ale Ray a starší děti naskládali matrace tak, aby se k poklopu dostali. Když se Rayovi podařilo poklop nadzvednout, tak 14-letý Michael Marshall nadspal do otvoru kus dřeva, čím se jim potom podařilo plech posunout, zhodit baterie a odstranit zbytek toho, čím byl ten vchod zasypaný. Asi 16 hodin od toho, co je tam uvěznili, Ray a děti vylezli z bunkru a vyrazili do chatrče strážců lomu poblíž národního parku Shadow Cliffs. Policisté okresu Alameda odvezli děti do věznice Santa Rita, což zní asi dost vtipně, ale ono šlo o to, že ta věznice měla zdravotnický personál a oni jako v prvé řadě samozřejmě chtěli, aby je někdo prohlídnul a případně ošetřil. Takže vězenští lékaři a další personál děti ošetřili, dali jim najíst a taky jim tam samozřejmě připravili nějaké občerstvení, zatímco policisté je tak trochu vyslýchali, aby získali nějaké popisy únosců. Poté byly děti odvezeny zpět ke svým rodinám. Jinak toho 16. července byly telefonní linky na policejním oddělení v Churchill zahlceny hovory médií a zděšených rodičů. Únosci proto nebyli schopni vydat svou žádost o výkupné ve výši 5 milionů dolarů, což by měl být ekvivalent 26 a něco milionů dolarů v roce 2023. Únosci se tedy rozhodli, že zavolají později a protože byli unaveni, tak šli pěkně spinkat. No a když se pak večer probudili, tak už v televizních zprávách viděli, že se oběti osvobodili a že jsou v bezpečí. Mezitím FBI začala vyšetřovat Frederika Newhalla Woodse 4., což byl syn Freda Nickersona Woodse 3. A ten otec byl právě majitel kalifornského lomu Rock a Gravel. FBI zjistila, že mladší Woods má od lomu klíče
a že má v podstatě neomezený přístup do lomu a může používat různá zařízení v tom lomu. Kromě toho byli Woods a jeho další dva kamarádi, což byli bratři James a Richard Schofieldovi, kterým bylo 24 a 22 let, přičemž tomu Woodsovi bylo taky 24, již dříve odsouzeni za krádež motorového vozidla, za což byli odsouzeni k podmínce. FBI provedla příkaz k prohlídce U-Turn, což byl 78-akrový statek Woodsových v údolí Portola. A v pokoji mladého vůdce vyšetřovatelé našli různé deníky, návrh požadavku na výkupné, mapy, poznámky, plány, účtenky za dodávky a přívěz, falešné doklady, jednu z použitých zbraní při únosu a obal na hamburger, na kterém byly napsané jména a věk každého uneseného dítěte. V poznámkách bylo napsáno, že oni chtěli tedy to výkupné nechat v noci zhodit z letadla do pohoří Santa Cruz, a až by se setmělo, tak potom by se tam proto přišli. Objevená byla taky nájemní smlouva na sklad. Tam FBI našla tu dodávku, kterou zablokovali ten autobus a taky další vozidlo, Cadillac posprejovaný černou barvou, tak aby měl zatemněný okna. FBI tedy vydala zatykač na vůdce a bratry Schofieldovi. Osobní po únosu se Richard Schofield dobrovolně vzdal úřadům. O dva týdny později byl James Schofield zatčen v Menlo Parku. Později téhož dne byl zatčen i Woods. Ten už byl tedy zatčen ve Vancouveru v Kanadě. James později prohlásil, že pocházel z bohaté rodiny, ale že on i Woods byli velmi zadlužení. Řekli, že potřebovali získat hodně peněz, ideálně několik milionů, čímž pádem potřebovali hodně obětí a rozhodli se vybrat děti, protože to brali tak, že únos dětí bude prostě, dá se říct, zajímavější a bude tam větší pravděpodobnost, že ty peníze skutečně dostanou. Navíc další výhodu spatřovali v tom, že děti se nebudou umět adekvátně bránit. Všichni tři se nakonec přiznali k únosu za účelem výkupného, ale odmítli se přiznat k ublížení na zdraví. Protože odsouzení by v tomto ohledu ve spojení s obviněním z únosu znamenalo povinný trest doživotního vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Nakonec byli souzeni i pro obvinění z ublížení na zdraví a byli uznáni vinným a skutečně jim byl ten povinný trest uložen, ale jejich rozsudky nakonec byly zrušeny odvolacím soudem, který shledal, že fyzická zranění, která děti utrpěly, což byly většinou nějaké oděrky, řezné rány, modřiny a tak podobně, nesplňovali normu pro ublížení na zdraví podle zákona. Takže ti únosci tam nakonec měli i možnost podmínečného propuštění. Richard Schofield byl propuštěn v roce 2012, James potom podmínečně 7. srpna 2015. V roce 2016 žaloba na odškodnění pracovníka podaná proti Woodsovi odhalila, že řídil několik podniků, včetně i snad nějakého autobazaru, jako z toho vězení, aniž by o tom informoval vězeňské úřady. Jinak v říjnu 2019 bylo Woodsovi už po 19. zamítnuto podmínečné propuštění. V průběhu let mezi důvody zamítnutí patřilo zlehčování jeho zločinu z jeho strany a taky různé disciplinární přestupky ve vězení, jako bylo třeba to, že se u něho opakovaně našly pašované materiály pro dospělé a taky se u něj občas objevil i nějaký ten mobilní telefon. Woods se ve věznici třikrát oženil a koupil si i sídlo asi půl hodiny odtamtud. V březnu 2002 dva komisaři doporučili Woodse k podmínečnému propuštění. Doporučení vyžadovalo souhlas Rady pro podmínečné propuštění, právní divize Rady a guvernéra Kalifornie. Guvernér Gavin Newsom požádal správní radu, aby to znovu zvážila, ale rozhodnutí bylo nakonec potvrzeno. Takže 17. srpna 2022 bylo oznámeno, že Woodsovi bylo uděleno podmínečné propuštění a že tedy bude propuštěn z vězení. Jinak, co se týká ještě nějakých dalších věcí a zajímavostí, tak ten řidič Ray obdržel ocenění California School Employees Associations. Jinak než 17. května 2012 zemřel, tak ho navštívilo mnoho školáků, které tehdy pomohl zachránit. V roce 2015 byl jeden park pojmenován podle něj a na datum Rayových narozenin byl vyhlášen Den Edwarda Raye. Bylo samozřejmě taky zjištěno, že ty děti, které byly uneseny, tak později trpěly záchvaty paniky, nočními můrami, které zahrnovaly právě únosy a tak podobně. Děti měly strach z takových věcí, jako byly třeba auta, tma, vítr, myši,
psi, lidi oblečení jako hippies a tak podobně. Jeden měl snad i střelit japonského turistu, když se turistům porouchalo auto před jeho domem. Spousta z těch dětí ji nadále hlásila symptomy traumatu, a to klidně i 25 let po únosu. I včetně toho, že užívali různé návykové látky, že trpěli depresemi a některé z nich taky provedly nějaké drobné zločiny. V roce 2016 25 obětí podalo žalobu proti svým únoscům a podařilo se jim vysoudit i nějaké peníze, které byly vyplaceny ze svěřeneckého fondu Frederika Vůdce. Přesná částka tehdy zveřejněná nebyla. Jedna z těch obětí uvedla, že každý dostal dost na zaplacení nějaké pořádné terapie, ale ne na dům. Jinak samozřejmě vznikla ještě spousta dokumentů, taky se tady tento případ stal předlohou pro různé filmy, epizody seriálu a tak podobně. Na další případ se vypravíme až do Austrálie, ale taky jsou to 70. léta. 6. října 1972 unesli Edwin John Eastwood a Robert Clyde Boland ve venkovské škole Faraday ve Victorii 6 žákyň a jejich učitelku. Eastwood a Boland vstoupili do školy ozbrojení upilovanou brokovnicí kolem 15. hodiny a donutili učitelku 19-letou Mary Gibsovou a jejich 6 žákyň, což byly dívky ve věku 5 až 10 let, nastoupit do červené dodávky. Potom zanechali ve škole vzkaz s výhruškou, že všechny rukojmí připraví o život, pokud nedostanou zaplaceno v hotovosti výkupné ve výši $1,000,000. Potom je odvezli do odlehlé oblasti v Bushi. Ten večer premiér Viktorie Dick Hammer oznámil, že vláda je připravena výkupné zaplatit. Ministryně školství Viktorie Lindsay Thompsonová byla na scénu přivezena náměstkem komisaře Billem Crowleym, který se vydával za řidiče a přitom tedy byl ozbrojený. Budoucí vrchní komisář Mick Miller byl ukrytý pod přikrývkou zadní části vozu s vysoce výkonnou zbraní. Thompsonová čekala na osobní doručení výkupného, ale to nikdy vyzvednuto nebylo. Následujícího rána a v časných ranních hodinách únosci Gibsové řekli, že jdou vybrat výkupné a ji a žákyně opustili. Když byli pryč, Gibsové se podařilo vykopnout dveře svými těžkými koženými boty na podpatku a uniknout i s dětmi ve tmě a najít pomoc o pár kilometrů dál. Eastwood a Boland byli po rozsáhlém pátrání zajati policisty Viktorie. Eastwood se v prosinci 1972 přiznal k 7 bodům únosu a byl odsouzen k 15 letům vězení s nepodmíněnou dobou 10 let. Boland byl odsouzen porotou v březnu 1974 po 3 soudních řízeních a byl odsouzen k 17 letům vězení s nepodmíněnou dobou 12 let, ačkoliv Eastwood tvrdil, že Boland byl nevinný a že tam byl jiný spoluúnosce či co. Thompsonová mluvila s Woodnem, který byl zadržen na místě činu, ale později propuštěn. Boland byl propuštěn v listopadu 1983 po 11 letech svého 17-letého trestu. 22. ledna 1973 byla učitelka Mary Gibsová oceněna za svou statečnost. Jenže aby toho nebylo málo, tak 16. prosince 1976 Edwin Eastwood utekl z věznice Geelong poté, co ukradl auto. 15. února 1977 unesl učitele a 9 žáků ze státní školy Woorin v Gippslandu ve Victorii. Při rozjíždění se srazil s pick-upem a nakonec zadržel i řidiče a jeho partnerku taky jako rukojmí. O 20 minut později přijel další pick-up a Eastwood na něj mával, aby zastavil, a i řidiče a pasažéra tady tohoto auta vzal jako rukojmí. Poté ukradl obytný vůz se dvěma ženami, které taky vzal jako rukojmí. A nakonec ze 16 rukojmími požadoval výkupné ve výši $7,000,000, zbraně, 100 kilo dvou druhů zakázaných látek. No, nebudu úplně říkat jejich názvy, ale řekněme, že jedna se šňupe a druhá se píchá. A k tomu ještě požadoval propuštění 17 věznů z věznice Pentridge. Jeden z rukojmích však utekl a informoval policii o tom, že Eastwood unesl zbývající rukojmí. Poté, co policie učinila obytný vůz nepojízdný v Woodside, byl Eastwood střelen pod pravé koleno a znovu zajat policií. Eastwood samozřejmě potom tvrdil, že byl střelen poté, co se policii vzdal a byl neozbrojený, ale no nevím teda. Následně se Eastwood přiznal k 25 obviněním, včetně 16 únosů,
3 případů krádeže motorového vozidla, 3 případů použití střelné zbraně s úmyslem vyhnout se zákonnému zadržení, 1 útěku z vězení, 1 vloupání a dalších obvinění. Odsouzen byl 8. listopadu 1977. K 21 rokům dostal ještě 18 roků, přičemž bylo uvedeno, že ty tresty by měly být vykonány současně. Celkový pravomocný trest uložený za oba ty případy, jakože ten první s tou učitelkou a dětmi a tady ten druhý potom, co utekl z vězení, tak činil 25 let a 11 měsíců odnětí svobody s nepodmíněnou dobou 22 let a 11 měsíců. 30. dubna 1981 Eastwood škrtil a připravil o život usvědčeného násilníka Gleva Davise na dvoře věznice Pentridge a byl tedy obviněn z toho, že ho připravil o život. Následně byl ale zproštěn viny, protože se ukázalo, že to byla sebeobrana, když byl během incidentu napadnutý nožem a ten dotyčný ho asi 10krát bodnul. On si potom podal žádost o nové stanovení trestu a bylo mu vyhověno a bylo mu prominuto 17 měsíců. Nakonec byl tedy znovu odsouzen na 20 let a 4 měsíce. Přičemž až po 18 letech a 4 měsíci si teprve mohl žádat o podmínečné propuštění. Jinak nakonec byl skutečně podmínečně propuštěn a to v roce 1990, jenže brzy se zase vrátil zpátky do vězení poté, co byl odsouzen za vloupání do továrny v Notting Hillu. Nakonec byl propuštěn v roce 1992 poté, co se rozhodl odmítnout podmínečné propuštění z roku 1991. Později pracoval jako řidič kamionu. Tak může týpek doufat, že ho taky někdo neunese. No a s třetím případem se teda opět vrátíme do USA, konkrétně do Alabamy a do roku 2013, takže už nejsme v 70. letech. Těsně po 15:30 nastoupil jistý Jimmy Lee Dykes do školního autobusu okresu Dale, který zastavil v Midland City a řekl řidiči, že chce vzít z autobusu 2 děti, 6 a 8 let a oba chlapce. Řidič školního autobusu, 66-letý Charles Albert Poland Jr., mu samozřejmě odmítl dovolit vzít 2 děti a vyzval Dykese, ať ho klidně zastřelí. Potom mu zablokoval přístup do uličky autobusu, zatímco se s ním Dykes hádal. Dykes nakonec skutečně vystřelil a Polande připravil o život. Potom sebou vzal 5-letého Ethana Gilmana, což byl žák základní školy v Midland City. Poté, co s Ethanem opustil autobus, děti z autobusu odešly předními dveřmi, přičemž tedy jako museli projít kolem těla toho řidiče, kterého mnozí z nich znali léta. Úřady později uvedly, že mezi Dykesem a rukojmím neexistoval žádný předchozí vztah. 15-letý Trey Watts, který byl v autobusu přítomný taky, byl první, kdo zavolal na linku 911 a oznámil, co se stalo. Po tady tomto únosu vzal Dykes Ethana do podzemního bunkru, který měl na svém pozemku. Bunkr obsahoval i nějaká po domácku vyrobená výbušná zařízení a jinak byl vybaven ventilačním potrubím z PVC. Vyjednávači spolupracovali s Dykesem ve snaze získat Ethanovo propuštění a dovést tedy situaci k dobrému závěru, dejme tomu. Jinak samotný Dykes těsně po únosu zavolal na 911 a policii dal pokyny, jak s ním mají komunikovat. Vyjednavači FBI potom dorazili k bunkru a začali s Dykesem komunikovat právě přes to ventilační potrubí, jak on jim sám nařídil. Protože ten malý 5-letý Ethan měl Aspergerův syndrom a ADHD, přičemž Aspergerův syndrom je v podstatě lehký autismus a ADHD hyperaktivita, což si myslím, že asi všichni víte, tak pro něj Dykesovi dali léky, které právě taky zaslali tím potrubím z PVC spolu s omalovánkami a pastelkami. Později bylo taky potvrzeno, že Dykes chtěl, aby ho konkrétní reportérka držela za ruku při živém vysílání z bunkru a že on v přímém televizním přenosu svůj život ukončí. Vyšetřovatelé taky ukázali, že malého Ethana cvičil k odpálení improvizovaných výbušných zařízení, které byly uvnitř toho bunkru. 4. února 2013 v 15:12 tým FBI pro záchranu rukojmích prolomil střechu bunkru pomocí dalších výbušných náloží poté, co jednání jednak nepřinesla výsledky a ještě to úplně začínalo tak nějak jako kolabovat. A oni navíc ještě pomocí skryté kamery viděli Dykese, jak drží zbraň.
agenti potom hodili do bunkru nějaké látky. Nevím, jestli to bylo vyloženě něco omračujícího nebo něco, co zhoršilo viditelnost v tom bunkru. Načež potom došlo k přestřelce s Dykesem, kterou on nepřežil, ale Ethan to přežil a byl zachráněný. Ten byl převezený do nemocnice a podle všeho měl být v dobrém stavu. Podle zdrojů byla v bunkru nakonec objevena dvě improvizovaná výbušná zařízení, jedno uvnitř PVC trubky a druhé prostě v bunkru. Únosce byl identifikován jako Jimmy Dykes, vyznamenaný veterán námořnictva z Vietnamu. Podle lidí, kteří žili v jeho blízkosti, žil roky před tady tímto incidentem v izolaci a údajně ztratil kontakt se svými dvěma dcerami. Dříve žil na Floridě, kde byl v roce 1995 zatčen za to, že někam přišel ze zbraní. A v roce 2000 byl zatčen za obvinění zdržení zelené rostlinky. Pak se přestěhoval do Midland City, kde podle všeho připravil sousedova psa o život železnou trubkou. Když vešel na jeho pozemek, taky dost často varoval děti, aby na jeho pozemek nevstupovali, a někde asi před barák postavil nějaký zpomalovací retardér či co, aby zabránil motoristům tam jezdit rychle. Dykes byl známý taky tím, že v noci hlídkoval na svém pozemku s brokovnicí a baterkou. Den před incidentem měl být u soudu k jednání o případu, ve kterém údajně střílel se zbraně na sousedy. Dykes nakonec uvolnil cestu pro školní autobusy a týdny před incidentem se začal bavit právě s Charlesem Pollandem, což byl ten řidič autobusu, kterého pak připravil o život. No a co bylo dál, tak následující týden 14. února 2013 doktor Phil vyspovídal Ethana a jeho matku Jennifer Kirkland, která Ethana vychovávala od jeho 3 let. Jinak Ethan byl dříve vychováván v systému pěstounské péče v okrese Dale v Alabamě kvůli problémům s tím, že jeho matka očividně měla problém se zakázanými látkami. 26. února byl bunkr, kde ho Dykes držel v zajetí, zdemolován. Ethanova matka se ale brzy poté vrátila k zakázaným látkám, což vedlo k tomu, že Ethan vychovávala jeho babička a poté jeho 18-letý bratr, když už babička nežila. A to dokud ho neadoptovali Turnerovi, což byl nějaký místní zastupitel, a jeho manželka, která Ethana poprvé potkala, když byl batole a řešila se jeho první pěstounská péče. V únoru 2019, jen několik dní po 6. výročí tohoto incidentu, žila rodina v Dottonu v Alabamě, kde byl čerstvě 12-letý Ethan, nyní tedy Ethan Turner, mezi nejlepšími žáky na místní základní škole. Z mojí strany je to teda pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tyto 3 případy líbily a že se vám tedy líbilo i takovéto video, protože je to přece jenom trošku jiný než klasický krimi případ, který samozřejmě zase budou tady na tomto kanále, protože ty k tomuto kanálu neodmyslitelně patří. Každopádně, pokud se vám líbilo, budu ráda za lajky, odběry, komentáře a tak. A dále mě můžete sledovat ještě na kanále Creepyflower a Sleepingflower a taky jsem ještě na Instagramu, na TikToku a BuyMeACoffee. Pro dnešek už by to bylo ale úplně všechno. Užívejte si tady už konečně pořádný léto, běžte si někam třeba zaplavat a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.